Dobrý večer, přátelé. Já se jmenuji Tomáš Matonoha a přijel jsem mezi vás z Jižní Moravy. Dámy a pánové, dnes večer jsem si pozval vzácného hosta. Je to zahraniční host, který přijel z jižního Španělska ze Sevilly. Jmenuje se Pedro Carlos Coubertin de la Silva. Dámy a pánové, Pedro miluje své národní španělské kulturní tradice. Pravda, Pedro je od narození hluchoněmý. Já nevím, jestli vy máte zkušenost s našimi hluchoněmými spoluobčany, ale Pedrova hluchota je stoprocentní. Pedro od narození vůbec nic neslyší. Přesto on miluje španělský národní tanec flamenco. A miluje ho natolik, že Pedro se tento tanec naučil tančit a dnes večer Pedro vám flamenco zatančí. Jenom taková technická informace, prosím vás, až pozvu sem svého hosta. Netleskejte, poněvadž on neslyší a hluchoněmí spoluobčané, když mají nějakou kulturní produkci, tak tam se netleská, ale takto se na ně mává rukami. Takže já jdu pozvat svého přítele, připomínám. Pedro! Gracias.